Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Stoneblocku. Tak jo, pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase jako vždycky tady na obrazovce je odkaz a můžete do toho dohnat. Porazili jsme tam strašlivého bose, který vypadal naprosto děsivě a bylo to v téhle speciální aréně. Děkuji za ohlasy na ten díl, byly zase super, velice. Hej ty kámo, co tady děláš? Co tady děláš? Tohle se nesmí, tohle je zakázaný. on si koupe v Endru. Ach jo, tohleto. No každopádně vás tady vítám, pojďme zkusit u dnešního dílu. Kámo, na mě si nesmíš troufat, protože já jsem porazil velkého bose minule. No a pojďme tady dneska zkusit nahypovat zase 2000 lajků. Já doufám, že to zvládnete, a když jo, tak zase hnedka příští díl. Oni už jsou tam dva v tom bazénku. No však to znáte, bude hnedka zítra. Tak, ale dneska nás čeká opravdu spoustu důležitých a zajímavých věcí. Tak za prvé, vytvořit Infinity Ingoty. Budeme jich potřebovat minimálně 8. Takže, co na to budeme potřebovat? Takže Infinity Ingoty, jo? Infinity Ingot se dělá v Extreme Craftingu. Tak to, budeme potřebovat neutronové ingoty, rovnou ingoty, budeme potřebovat Crystal Matrix ingoty a budeme potřebovat Infinity Katalysty. Těch už pár máme nahoře v naší ultimátní farmě tady, takže já si jich vezmu takhle stack a pojďme si vzít ještě tady nějaký ty Matrix ingoty. Já si zkusím vzít taky 4 stacky takhle a uvidíme, jestli nám to vyjde a nakolik nám to vyjde. Takže tak, můžu tam hodit, jo, tady to tlačítko, hej, prosím, aj, no tak tohleto. Infinity ingot. Tak, abych jsme tady měli volno. Tak. Tak. A máme tady suroviny na 5. OK, chybí nám 2 katalysty. Budeme jich potřebovat 8. Šmara, no tak to je docela slušný. Takže no, takže asi tak. Tak, 7. 7, vážní přátelé, 7 Infinity Ingotů. Zloba celého vesmíru na vaší dlani. To je krásný, ale nám to nestačí na 8 Infinity Ingotů. Takže, pojďme to tam připravit. Dáme si tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, a chybí nám tady jedno poslední okénko. Takže, quest complete, super. Já jdu tohleto spustit ještě na chviličku, aby se nám to tady nastřádalo. Budeme potřebovat ještě 11 těchhle těch Infinity katalistů. Tak jo, vážení přátelé, zatímco se nám to tady takhle bude produkovat a budeme jich potřebovat ještě dost, tak pojďme se mrknout na druhou věc, kterou jsem dneska měl v plánu. Tohle to tady můžeme uklidit, takhle. A to je nové vybavení, který budeme potřebovat na toho urputnějšího bose, protože už s tímhle jsme měli spoustu potíží, no a ten, na kterého si chystáme, tak ten bude ještě mnohem horší. No a co na to budeme potřebovat? Budeme potřebovat drakonickou výbavu. A pojďme se na to kouknout. Drakonik. Tak. A budeme potřebovat. No, brnění by asi bylo na snadě. To by možná mohlo být fajn, ale pojďme si vycraftit ještě tyhle zbraně. Já bych ultimátně potom si chtěl udělat Staff of Power, ale asi zatím mi bude stačit tenhle ten meč. Takže, jak se dělá tenhle ten meč? Budeme potřebovat Sword of Wyvern, jasně, a ten se dělá takto, z Wyvernního Energy Core. Dobře. Tak a tohle se předpokládám taky dělá z tohohle, takže pojďme si zkusit udělat vycraftit napřed tyhle ty vyverní, to vyverní brnění. Mrkneme se na ně, jak vypadá, a potom si z něj když tak můžeme udělat to drakonický. Takže, vyvern. Tak, máme tady tyhle ty kory, ale nemáme tady tyhle ty energy kory. Takže jak se dělají tyhle ty? Z tohohle, ano, a ještě z bloku redstoneu. Tak, to by neměl být problém, vážní přátelé. Tady si to nabereme. Block of redstone. Jo, byl tam. Ne, vlog. Tak, pár si jich tady nabereme. Tak, a dáme to sem. Tak. A tohle to tady rozmístím, aby jsme to mohli kraftit. Tak, máme tady 33 vyverních korů. No, to by mohlo pro zatím stačit. Takže tak, pojďme si udělat ten meč. Tak, to je tohle. Počkat, hej, říkám, tohle. Co? Diamantový meč. No, dobře.
Jo, jo, takhle, já nemám diamantový meč. Tak to jo, proč to neřekneš rovnou. Diamantový meč bychom tady někde měli mít teoreticky. Já si myslím, že i v systému ho máme, ale ono ho to tam podle mě nechce najít. A neschválně, podíváme se na to. Počkat, takže diamond match. Dobře, já nevím, jak ho zbavit tohodle, ale jo, vím, počkat. Já když se ho naučím, tak teoreticky bychom ho měli dostat bez enchantu, super, super. Tak, to stačí asi jeden bohatě. Tak, super. Tak, využiju tohodle a pojďme... Dá se tady autokraftit? Mělo by to jít, že? Takže zase vyverní, tak, rozverní, tak, a máme meč. Super, tak jo. A teď už to počítá i s tímhle, s tím... Já to nechápu, ale to je jedno. Tak, pojďme si udělat tuhle tu helmu. Tu bychom taky měli mít. Potom chestplate. To by taky... čestku tady nemáme. Ale určitě máme, to mi neříkejte. Nevážně. My nemáme chestplate. Dia. Chestplate nemáme. Aha, ty blaho. No dobře. V tom případě pojďme si nabrat tady nějaký, potom trenky ještě, tady ty, tak. Všechno se to naučíme do našeho tabletu, pro jistotu. A tak. No a můžeme to vycraftit. Tak, já se začnu učit tohleto, protože to se mi bude hodit. Tak, máme tohle, potom zase vyverní. Protože já to mám označený, když tam začnu psát, tak se mi to z toho vytentí. To je zajímavý. Tak, legíny, jasně, ne legíny, ale prostě kalhoty. Tak, a boty. Tak, pojďme si oblíct. Zase rychlá slíkačka. A... Přibráho, ok, vyverní brní. Já vypadám fakt dobře, ale vážní přátelé. Ještě se nám tady nabíjí štít. A tohle. A to všechno se nám nabilo odsud. My budeme totiž potřebovat něco, co nám bude udržovat v tomhle tom energii. Do toho se taky budeme muset pustit. A já si myslím, že tenhle ten kapacitor právě je to, co nám u sebe bude přinášet tu energii. Ale na to, aby jsme ho nabili, budeme potřebovat velký generátor a budeme potřebovat nabíječku. Tak, ale když jsme u toho, tak pojďme si z tohohle udělat ještě ten meč speciální. Takže já si tady zase napíšu draconic meč, tenhle ten. Vypadá mimochodem úplně skvěle, mně se hrozně moc líbí. A budeme na to potřebovat dva Awakened Draconium ingoty, to není problém, Awakened Core a Energy Core. Dobrá, to by neměl být problém. Takže draconic. A budeme potřebovat tohleto. Jo, to se dělá tady. Jo, to se dělá složitě. Jak se dělá tohleto? To se kraftí, to by neměl být problém. Pár toho máme. Takže tak, ale tenhle ten Awakened Core. No tak dejte mi chviličku, na to budeme muset nazbírat nějaký věci. Takže Netherstaru. Tak, Netherstaru jednu, máme tady 10. Ok, to jde. Potom tady budeme potřebovat Vivern. Tenhle. My nemáme ani... Maria, no dobře. Tak my budeme potřebovat udělat ještě tohleto, ale to by nám nemělo dělat problémy. Říkám, tak. Teď už máme připojený slepice, takže by to nemělo být ani zdaleka problém. Tak a teďko vycraftíme... Hej, 10 jenom? Jo, jasně, z těch Netherstar. Dobrá. Tak, tohleto si vezmeme a... Pak tam byl ještě ten Awakened. Takže tak. A to by mělo být všechno, pokud se nepletu. Pokud si pamatuju dobře na ten Draconic Match recept. Takže tak. Budeme potřebovat jedno tohle. Tohle máme. Tohle potřebujeme udělat. To potřebuje 4 a 5. A jednu Nether Pearl. Nebo Nether Star. Tak. Čili tu tam připravíme. Tady dáme 1, 2, 3, 4, 5. A tady dáme... Raz, dva, tři, čtyři. Tak, teď by to mělo být připravený. Naštartujeme to, zrychlíme to, aby jsme tady nemuseli čekat. Dobře, stejně budeme muset čekat. Počkat. Počkat, kde to je? Kolik to potřebuje energie, tohleto? Ve Fusion Craftingu.
No, ale tak, no tak. Tady se to furt opakuje. Tohleto. Tohleto, jak se dělá? 9 milionů RF. OK, kolik to má úbytek tady teďko? Minus 3200? Zajímavé. No tak jo, tak já jsem tady za chvilečku. Tak jo, vážení přátelé, máme to tady konečně. Trvalo to teda docela brutálně dlouho. Ale máme konečně vytvořený tohleto. Wow, super, splněný quest. No a teďko recept na ten meč, takže zase drakonik, tenhle tento bábul, a budeme potřebovat mečík, tohle to a dvě Awaken Draconium, takže easy peasy. Takže pojďme to tam vložit, pojďme tady dát toto a pojďme si odsud vytáhnout drakonik, tenhle tento bábul, energy core, jeden prosím, bude stačit, tak a dáme ho sem. Naproti, nemusí to být naproti, ale to je prostě jedno. Tak, dáme to sem a začneme zase craftit. Tohle by mělo být rychlejší. 40, 50, 60 a tak dále a tak dále. Takže pojďme na to. Flux kapacitor. Tak, dobrá, a máme drakonický meč, vážní přátelé, podívejte na něj. A no vidá, to už vypadá mnohem lépe. Každopádně tenhle ten meč sám o sobě, pokud nemá v sobě nabitou nějakou energii, tak je prostě k ničemu. Tady máme nějaký způsob Citadel for Upgrades, jak ho... Počkat, teďko máme 35 attack damage. Hej, tak to je, řekl bych, mnohem lepší než našich 25, ale tohle to půjde ještě zlepšit a já si nejsem jistý, no kvečkem to nebylo, dobře. Jakým tlačítkem se otevíral... Pomoc! Jaké tlačítko se otevíralo to menu? To si budu muset, ježišmarja, dobře, nebudu mačkat náhodný klávesy. To si budu muset ještě zjistit. Každopádně ještě předtím, než se pustíme do toho všeho, tak naše situace s energií je docela kritická. My budeme potřebovat nějaký kapacitor u sebe. Tenhle ten, budeme potřebovat, jasně, dobře, ok, pojďme to zkusit udělat takhle. Takže, zkusíme si udělat rovnou tenhle ten drakonický, protože ten udrží 256 milionů RF, což je víc než to naše celkový úložiště, co tady teďko máme, takže to je docela slušný. Budeme na to potřebovat ještě jeden Awakened Core, takže pojďme začít tím, že si uděláme nějaký tyhle. 18, 31, hej, to by mohlo stačit prozatím. Tak, co budeme ještě potřebovat? Budeme potřebovat tenhle ten kapacitor, ten se dělá z tohohle, super. A budeme potřebovat tyhle ty chuligány, takže pojďme si ještě nějaký udělat, co tam bylo veprostřed, prosím, vyverní kóry, ježišmarja, dobře, já jsem si naštěstí vyndal nějaký netherstary z tabletu, takže to by neměl být problém, tenhle ten kapacitor tam dáme, tohle co to tam dáme a ještě toto potřebuju teda, párkrát. Hodněkrát, děkuji. A teď už by to mělo být všechno, co nám ještě chybí. Jo, tohleto. Takže zase 4 kory, 5 těch. Dobrá, takže raz za 3, 4. Tak, raz za 3, 4, 5. No a zase si počkat, takže jsem tady hnedka zpátky. Tak, vážení přátelé, máme konečně další tohleto. A mezi tím, co se to kraftilo, protože to trvá docela dlouho, jsem zjistil, jak se to spouští. Je to na C, ale musel jsem tam povypínat spousta dalších C-čkových kláves. Ale na C si potom můžete otevřít takovýhle menu, kde si můžete tohleto rozkliknout a tady máte třeba attack radius tohoto meče a tak dále. A nebo tady u toho nějaký další věci. Zatím tady není moc věcí, ale podle mě se tam potom dají naházet tyhle ty kóry. Nebo něco podobného. A tím se to dá vylepšovat. Nebudu se do toho pouštět, když tomu nerozumím. Tohle je nějaká novější verze, než se kterou já jsem si předtím úplně hrál. Takže se do toho nechci úplně zamotat. Ale co jsme to chtěli vytvořit? Ten kapacitor, pokud se nepletu. Takže ten si dáme tohle co sem a máme Draconic Flux Kapacitor. Nice. Tohle to unese 256 milionů RF. Což je docela dost. Pro představu tady máme uloženo 100 milionů. Jo, to je jenom tak jako třikrát menší než tamto, to co máme v inventáři. Akorát my to budeme muset nějakým způsobem nabít. No a na nabití je v Draconic Evolutionu jeden zajímavý věc a jmenuje se Infusion, tento bábul, Energy Infuser, tak a my budeme potřebovat tyhle ty všechny věci, nevím jestli enchanták tady máme, ale jinak bychom na to měli teoreticky mít, tak pojďme otevřít tady tohleto, napíšem tam
Infuser, tak, vždycky to zapomenu, pokaždý. Tak, a pojďme tam dát tohleto, takže tohleto nemáme, a Draconic Cory taky už nemáme. My nemáme zlato. Vážení přátelé, opravdu, zlato, ze všech věcí. Nemáme zlato, jo, nemáme, protože slepice neprodukujou ingoty. Ach jo. A mimochodem, naše brní teďko běhá hrozně pomálu, ach jo. Tak, dej to sem. Já si budu muset udělat nějaký lepší způsob, jak získávat zlato, ale to by neměl být teďko problém, tady si ho dáme, máme ho tady dost. Tak, a uděláme si jich pár, třeba stak, možná, třeba víc. Tak, no a teďko, jo, mám to v tom, takže tohle vytvořit. Co tam zase? Zase bloky redstoneu, vždy je tam mám. Hele jo. Block of redstone. Já ho tady fakt nemám. No tak to se musel vyplatit na něco zajímavého. Ok, no dobře, nevadí. Uznávám moje chyba, doběhneme si k tomuhle. Tak, block of redstone. Zase si jich pár vezmeme. Tak, naházíme je sem do toho. Když už tu jsme. Tak a teďko v tomhletom si tady dáme block of redstone párkrát. Tak, particle generator. Tak, teďko zase infuser. Maria. Tak, teďko potřebujeme tohle, to je lepší verze toho, co máme. A zbytek už máme, super, energy infuser. Tak, ten si dáme, já si ho dám prozatím takhle někam sem, do prostoru, protože ono to má takovýhle krásný křídílka. No a tady do toho musíme dostat energii a ono to potom má potenciál nabít tenhle ten kapacitor. Vidíte, že se to točí, ale zatím to nenabíjí, protože nemůže. Jinak tenhle ten infuser nabíjí strašně rychle, opravdu fakt jako mega strašně rychle. A je to proto, že tyhle ty věci potřebují tolik energie, že kdyby se to mělo nabíjet normálně, normální rychlosti, jako třeba nabíjíme tady 3000 RF za tik, no tak to bychom to byli fakt hodně dlouho, když jsem nabít 250 milionů. Tak ale tady jste viděli, jo, tady jste slyšeli dokonce, že když do mě mlátí, tak mi to nic nedělá, protože máme na sobě štít, který nás chrání, tak super. Dobrá, ale pojďme teda vyřešit ještě jednu věc, co tady v Draconic Evolutionu je, a to je Draconic. Draconic. A to jsou tyhle ty krystaly. A napřed si uděláme tenhle ten basic modrej, který se dělá z tohohle a který se dělá z tohohle. Ok, dobře. Takže Ach jo, tohle je to psaní. Já tady mám totální tmu, jediný co svítí je monitor a mám před sebou ještě mikrofon před klávesnicí, takže já tam vůbec nevidím, co píšu. Draconic, to jste si asi všimli, že jsem úplně levej na to psaní tady v téhle stéře. Takže ještě jednou Draconic. Tak, tohleto chceme. Tohleto chceme. Tak, máme to 4, 8, tak. Uděláme si pár těchhle z těch taky. Tak, a ještě tohleto mi dej párkrát. Tak, já nevím, jak to tady, já si musím vzpomenout, jak tohleto funguje, ale pojďme zkusit. Takto. A tady to odkopnu a dáme tam takto. A ještě potřebujeme věc, která se jmenuje Crystal Binder. Takže pojďme si ji taky vycraftit. Crystal Binder, máme ho tady. Tak, easy peasy. No a tímhle s tím klíčkem my to spojíme. Sneak right click. Takže. Tak. Device linked, ale podle mě čekat. Já nevím, jestli je to propojený dobře, ale tady nemáme teďko nic. Tady teďko se nepřenáší žádná energie, takže podle mě já jsem to nastavil špatně. Tady je mod input totiž a tady je taky input. Ono se to mezi sebou nepřenáší. My tady máme jenom, že jsou spojený. A já musím změnit mod tohohle z toho klíče. Já nevím, jak se to dělá. Jak se mění mod v tomhle tom? Moment, já si to budu muset nastudovat. A dobrý, už to chápu, je tam napsáno, že máme se shiftem prázdnou rukou na to kliknout. Tak, změnilo se to na output mod. Dobrá, čili
Tady pořád ještě nic neproudí, jak to? Tu, configure. Jo, a tady bychom měli nastavit input? Ne, o, špatně. Output. Tak. Teďko by to mělo teoreticky něco dělat. Pořád to nic nedělá. Output, input. Možná, že to je obráceně. Aha, a tady máme input. A už se to děje. Takže, jasně, takže output znamená, že to dává dovnitř. To nedává trošku smysl, je to obráceně. Ale vidíte, že to funguje. Tady máme krásně tu věc, co tam máme. Tady se nám to krásně nabíjí. Velice, velice krásně. Tak jo. Item storage, máme tam 26. To je, kolik máme vevnitř. Vejde se tam až 10 milionů do tohle z toho infuseru. A pomalu, ale jistě se nám to tady nabíjí. Nabíjí to, posílá to 45... RF, počkat, 45, čeho? Charge 45, já nevím, jak rychle to posílá, ale když na to kliknete, tak minimálně, jo, tady to vidíte, 5000 RF za tik, nebo je to 5 milionů RF za tik? Já bych si typnul, že je to spíš 5 milionů RF za tik. Ale tady to tak rychle neproudí, no tak nevím, netuším, v tom se nevyznám. Každopádně tady to máme napojený na naše úložiště, který docela vysáváme, jakože docela dost. Takže to je třeba mít na mysli, ale tu energii všechnu budeme mít u sebe a budeme ji moc využívat pro naše vybavení. Takže tak. Dobrá. Tak, dejte mi chviličku, já tady ještě jenom zjistím, co s tím mečem a hned jsem tady u vás. Tak jo, vážní přátelé, našel jsem, že se na to použije tyhle ty upgradey, co tady máme. Tenhle ten přidává větší kapacitu RF, takže se tam vejde víc energie. Tenhle ten třeba zvyšuje attack damage a tak dále, na všechno je tady upgrade. A já už jsem si jeden vycraftil a dělá se docela jednoduše. Tutru. No dobře, dělá se takhle. A akorát jsem nepřišel na to, jak se dává na ten meč, protože tady v tomhle tom v podstatě... není kde ho vložit a ani v craftingu se tam nedá dát, takže to já budu muset ještě zjistit. Tady mezi tím se nám to docela dost hezky nabilo, takže pojďme jenom tohleto, kapacitor, výborně, a right click to change mod, ne, počkat, shift, mod inactive, shift right click, dobře, tak. Jo, charging armor, tady se nám všechno nabilo, super. Health items, to je to, co držíme v ruce, tak se nám nabije, super. Pak je tady armor a health items. Ježišmarja. Malý zásek. Další, dobrý. A pak je tady nabíjet úplně všechno. Čili úplně všechno, co má v sobě nějakou energii, tak se nám z tohohle bude nabíjet, když to máme v inventáři. Takže to je fajn. To je velice fajn a navíc to má teďko 186 milionů. Energie v sobě a nabíjí se to relativně rychle, mnohem rychlejc než ten náš flux kapacitor, co jsme měli. Tak jo, každopádně tyhle ty věci, ty drakonické, já si budu muset trošku víc nastudovat, protože ten mod nebo verzi modu, který já jsem hrál, tak se dělal úplně totálně jinak, takže já se v tom trošku ztrácím, takže si budu muset udělat přípravu. Ale pojďme se podívat, jestli tady už nám tady proběhlo nějaký něco a vypadá to, že 11 jich tady máme. Takže, vážní přátelé. Tablet, tak, Infinity Ingot, budeme na to potřebovat ještě tohle a tohle, super, takže zase Matrix, tak by měl stačit, bohatě, to samý tohodle, já už zase neběhám tak rychle, to mi trošku štve, ale až to budeme mít konfigurovatelný, tak si to budeme moct nastavit, takže tak, stack Neutronium Ingotů, a můžeme to vytvořit, poslední cihličku, která nám chyběla, kterou si umístíme sem do transmutačního tabletu a máme ho, vážení přátelé, ježišmarja, tohle co trvalo tak mega dlouho, ale máme transmutační tablet, yes, no a můžeme se tam dostat v podstatě kdy chceme. Já teď udělám jednu docela šílenou věc a naučím ho tady. Tak, teď už nepotřebujeme 300 miliard EMC, aby jsme ho vytvořili. Teď už ho můžeme nosit při sobě, takže já tady mám teďko přístup do Emíčka. Mám tady přístup do našeho tabletu, takže to je úplně boží. Navíc se nám splnil quest, takže to můžeme, já jsem si tohle to normálně i odložil, protože jsme to dlouho nevyužívali. Takže to máme tady splněno. Máme to splněno v tady. Máme všechno v podstatě takto.
A poslední věc, která tady máme, kterou tady máme, je Tome of Knowledge, na který potřebujeme právě tenhle ten tablet. Takže malý momentíček, já si tady jenom vyházím věci, které nepotřebuju z inventáře, protože je nechci mít u sebe, zabírají tady trošičku místo, tohle to nechci, tohle to samozřejmě otevřeme za chviličku, Infinity Catalysty. No, ty si schováme, tohle to tam dám. Tak, no a pojďme si teďko vzít jeden tablet tady odsud, ani není tak drahej, je v podstatě jenom dvojnásobek tohodle, takže si ho vezmeme. A jak se vyráběl ten Tome of Knowledge? Takže ten se dělá v Chaotic Tieru z tohodle a za pomocí Chaotic Core a Endest Perlu. Dobrá, na to budeme potřebovat Chaotic Tier samozřejmě, takže k tomu se musíme dopracovat, ale je to poslední věc, která nám chybí tady v tomhletom týhletý série questů a budeme si ji moct vyrobit, až uděláme Chaotic Tier. Což bude chaotický, to je ještě docela dost práce, ale tady už to máme skoro splněný a hlavně už máme prostě, nemusíme chodit k těm tabletům, můžeme si to tady otevřít v ruce a vytáhnout tam odsaď úplně totálně, co chceme. Badabum, 27 miliard RF, to zní fajn, tohle se můžu taky naučit, což je paráda. Dobrá, tak jo, vážení přátelé, každopádně, máme tenhle ten tablet, takže můžeme odkopnout toto, takto, no a co bude jako další velký projekt ještě dneska, si řekneme. Tak, jako další velký projekt, tak pojďme se mrknout na ty questy, protože za prvý můžeme dělat ten Infinity Match, ten se nám bude hodit, na to budeme potřebovat strašně mega moc EMCček, ale za druhé, tady máme Infinity Ingot, super čuper, a budeme potřebovat Infinity Armor a World Breaker. Infinity Armor potřebuje splnit quest Draconic Armor, takže napřed si budeme muset udělat toto, protože no, Infinity Armor je lepší než Draconický Armor, takže tak, a takže asi teďko to vypadá, že budeme hodně pracovat na Draconiku, který sám o sobě je hodně zajímavý. Ještě nás tam čeká v něm spousta srandy a věcí, takže jo. Takže teď se asi vrhneme hodně do toho Draconiku, aby jsme mohli progresovat tady v tom našem pokroku. No a ode mě, já fakt vypadám strašně s tímhle ode mě to bude pro dnešek všechno, já doufám, že jste si užili dnešní epizodu a pojďme tady zkusit nalipovat těch 2000 lajků a když to zvládneme, tak si hnedka další díl dáme zítra. Tak jo, každopádně já se s vámi loučím, mějte se krásně a čau.